Dobré ráno, dneska už máme pátek 13. Teď je asi 10 hodin. Já jsem byla už ráno na páse a předtím, než si udělám kafičko, tak jsem se dala tady, chci bráchovi a našim na víkend upít úplně obyčejný perník, prostě na tom nic není, takže hladká, polohrubá mouka, kakao, dala jsem tam prášek do perníku, vejce, dvě jabka, nějaký vlašáky, rozinky, místo cukru med, jo, mléko, skořici, vejce, teď to tady zamíchám, možná až to upeču, tak to ještě poleju polevou a posypu kokosem. Tady za mnou už mám připravený plech s pečícím papírem a trouba je taky rozeřátá. Tak jdu. Koupil jsem vánoční šupináče, tak uvidíme, jestli něco vyhrajeme. Já teda na losy nejsem, já je nekupuju, ale vzala jsem je, že je dám našim a bráchovi. Třeba k Mikuláši nebo tak. Ahoj, já vás zdravím u dalšího vlogu, sobota. No, my jdeme teď městy z pošty, protože jsem dostala info, že tam mám balík. I když jsem včera byla celý den doma, tak pošta nezazvonila a auto jezdilo, no nevadí. Každopádně jsem tam přišla, oni tam ten balík nemají, protože jim právě vypomáhají pomocnice z Kolína a zase ho odvezli do Kolína. Takže zase až pondělí a odpoledne a to si mám teprve zavolat. Mají toho hodně, to je teprve půlka listopadu, takže bude ještě hůř. A nemají lidi, mají brigádníky, kteří jsou samozřejmě logicky ztracený, že jo, se není čemu divit. Když nemají čas ani zaučit. Takže jen tak, no tak vám jenom chci říct, aby jste si teď v listopadu naobjednávali možná nějaký Vánoce, protože prosinec, co se týče asi pošty, bude trošku beznadějný. Uvidíme. Já teď jdu zpátky domů. Já nevím, kolik je, asi 8:30. Udělám si konečně nějakou snídani. A jinak bych vás chtěla pozvat na můj blog. Odkaz dám na něj do popisku, tak si ho přečtěte. Ráno jsem si tam dělala zase takový info do deníčku mýho pupiku a jak jde těhotenství. No a uvidíme se v příštím záznamu. Tak zatím. Ty už jsi tady, fakt jako doma, blázen. Blázen, viď? Sobota odpoledne, my jsme teď přišli z vycházky, je krásně 13 stupňů na sluníčku, fakt je teplo a hezky to svítí tam. A mě tady přišel mezi tím zase balíček a prosím vás, asi po roce jsem si objednala něco z kosmetiky, jo? Protože na ostrově absolutně se nelíčím, nemá to prostě smysl. A takže ta moje vyschlá řasenka tam a jeden pudr, to jsem tam nechala, ani jsem to do Čech netahala. A tady v Čechách nemám vůbec nic, že jo, protože za ten rok, co jsem tady nebyla, tak to, co tady bylo, tak to buď to vyschlí, anebo vyhodit. No, každopádně, takže jsem si zkusila něco objednat, ale opravdu jenom základ, protože ani té kosmetice nerozumím, ani líčení, takže jsem si objednala prostě klasika řasenku, rtěnku
a budu postupně teď asi koukat na nějaký videa a zjišťovat vůbec, jako co se na ten obličej dá dát, aby se člověk trošku zkrášlil, ale já prostě nikdy nebyla na nějaký tuny make-upu a velký malování. Takže takový jenom fakt základ, aby se člověk cítil dobře, když jde prostě ven a aby si aspoň ty oči tady přimaloval. Když teď přes zimu vyblednu, tak abych nebyla úplně jak bledule a aby mi trošku aspoň vystouply. Tak to spolu rozbalíme, co tam schválně je. Objednala jsem to jeden večer v posteli přes www.parfemy.cz, tuším. No podíváme se ten, vám to řeknu. Tady mám dárek, to dám asi bráchovi k Mikuláši, brácha na moje vlogy nekouká, takže to můžu natočit. Tuhle tu ZE značku jsem teď začala si kupovat, co jsem v Čechách. Tohle to je teda s ovocem acai berry a je to takový sprcháč, tak to jsem tam přihodila jenom, aby mi to vyšlo prostě na cenu 2,5 a mohla jsem mít poštovní zdarma. Tady to jsem si koupila na vlasy, aby se mi trošku leskly, já si na vlasy vůbec nic nedávám teď. Tak zase spíš jsem to tam hodila kvůli tomu, abych docílila tu částku. Takže to je nějaký jakoby spray pro shining. No ale co jsem hlavně chtěla a proč jsem si to objednávala, tenhle balíček, byly laky na nehty, protože chci vyzkoušet tady to Essie, tu značku. Nějak jsem od gelových zase odpustila a spíš bych chtěla na laky, na nechty, na běžný zase přesedlat. Takže jsem si objednala takovou klasiku červenou, kterou prostě používá člověk celý rok, v žádném ročním období s tím nic neskazíte. Teď budou Vánoce, takže červený nechty, to je prostě must have. A ono i přes léto, ta červená barva k opálený pokožce je vždycky super. Takže červená. A pak takovou barvu burgundy, takovou jako vínovou, to mám ráda taky teď jako na podzim, zase takovýhle barvičky tmavší. A ty jsou dobrý, i když, nedej bože, vám zůstane nějaká špína za nechtama, tak to pod takovýmhle barvama není vidět, takže. To jsem si koupila tyhle ty dva laky na zkoušku a tady to je vlastně od Essie, od té samé značky. A tohle to je vlastně finální kout, ta vrstva zase, aby se ten lak lesknul a aby díl vydržel. Já jsem hlavně zvědavá, oni reklamují, že tyhle ty laky opravdu vydrží třeba týden, ne jako ty běžný, že se po třech dnech začnou loupat, tak vám pak dám recenzi, jestli tomu tak je. No a hlavně taky odlakovač jsem si teda objednala, když zase přesedlávám na normální laky. A tenhle by měl být bez zápachu, bez acetonu, tak jsem na něj taky zvědavá. Na zkoušku jsem si objednala od Dermacolu tuhle řasinku. A pak tuhle paletku, to jsou vlastně barvičky na kontury, což jedna je teda tvářenka, jedna je bronzer a jedna je blush powder. Uvidíme, jestli si vůbec já ty kontury budu umět udělat. A jako poslední věc, kterou vám tady ukážu, jsem si objednala rtěnku, já která rtěnky moc nenosím, ale zase jsem si říkala, že takovouhle touhletou červenou, nebo já, není to úplně taková tmavá červená, a taková červeno-oranžová, dá se říct, takže s ní nic neskazím, jak teď na Vánoce, nebo pak zase přes léto a slyšíte, je magnetická a koukejte ta barvička. Tak se těším. Takže tohle jsou moje nákupy z kosmetiky zase po roce. Hned si půjdu udělat nechty a ukážu vám nějakou z těch barviček na Instagramu. Kdo mě nesledujete, tak vám Instagram dám teď tady. A sledujte. Přidejte se ke mně. Ostatní věcičky přišlo mi jich víc. Ale neukážu, protože to už jsou dárečky a nejsem si jistá, jestli ti dotyční koukají na videa nebo ne.
dopoledne asi 10 hodin a my jsme vyrazili s bráchou za kouřím nebo ke kouřimi k rybníku Strašník. Nebo Strašík teda, pardon. Já jsem tady... Tady nechceš? Tohle les, vidíš před sebou, to je ten rybník. To je ten rybník, jo? To je tam někde uprostřed, jo? Ne. Ale opatrně, ať nám to neuklouzne, protože je to tady mokrý. A ani já bych neměla spadnout. Hlavně jo. A myslí ty taky opatrně. Pod sem je tam lávka, ať nikam nespadneš. Misty! Kam se rybník poděl? 2013. Ohromitá ničivá povodeň. Možná nikdy nikdo nenapustil. Tamhle je vodník. Vidíš, že na druhé straně?